Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak v bankovní aplikaci Revolut nakupovat ETF neboli burzovně obchodované fondy. Ještě než si celý postup ukážeme, tak mějte na paměti, že v tomto návodu nenaleznete žádné investiční doporučení a investování také může vést k trvalé ztrátě vašeho investovaného kapitálu. Takže jako první krok v aplikaci Revolut přejdeme do záložky Investice. Nyní je nám zobrazen náš investiční účet, na který si musíme vložit peníze, takže zde klikneme na tlačítko Přidat peníze a vybereme si měnu, ve které peníze chceme vložit. Já jelikož ETF budu nakupovat v eurech, tak vyberu eura, ale toto je čistě jenom na vás, záleží na produktu, který budete nakupovat. Nyní se nám zobrazí formulář pro přidání peněz, zde kliknutím na výběrové pole si můžete vybrat měnu, z které peníze chcete převést a zadáte částku, kterou byste chtěli vložit. Pokud toto máme, klikneme na tlačítko Přidat peníze. Tímto byly úspěšně vloženy peníze na náš investiční účet, takže nyní si už můžeme jít koupit samotný ETF. To uděláme tak, že klikneme na položku Obchodování a zde pomocí políčka pro vyhledávání si vyhledáme dané ETF-ko, které bychom chtěli nakoupit. Poté, co máte ETF-ko vyhledané, tak kliknutím přejdeme do jeho detailu. Tímto se nám zobrazí detail samotného ETF-ka. Zde si ještě můžete zjistit podrobnosti o daném produktu. A pokud jste si jistí, že tento produkt chcete nakoupit, tak zde klikneme na tlačítko Koupit. Zobrazí se nám formulář pro nákup, takže zde buď zadáme počet kusů ETF, kolik bychom chtěli nakoupit, případně počet peněz, za které bychom ETF-ko chtěli koupit. A pokud toto máme, klikneme na tlačítko Koupit. Následně nám je zobrazen souhrn našeho příkazu a zde, pokud je vše v pořádku, klikneme na tlačítko Odeslat. A po malé chvilce je vše hotovo a nyní, jak můžete vidět, váš zadaný příkaz byl vyplněn, takže v tuto chvilku už máte nakoupené první ETF. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.